Dneska jsem zkusil nejdražší a nejlevnější dýmku v Praze. To jako nikde nemáš, jsem se to zase objednal. Tohle si beru. Poznámky pro obsluhu, rychle. A dělej. Jako první zkusíme do ty nejlevnější dýmky a to je Budha čajovna. Není to Budha bar, ale Budha čajovna. A ten menu rovnou, podíváme se na menu. Hele, tak Olfakir tady nevidím, ale Adalia, což je dobrý tabák, 195 korun. Je to po 200, no? Si píče, takhle v čajovně jsem dlouho nebyl. Jak dlouho tady jsme? 75 minut. Tady to trošku funguje v Kolumbii, nikdo nikam nespěchá, věrně. To lidi začí říkat, nepůjdu tý, tak se na podívat, tyjo. Tak jsem zadepila, no. Hlavně co tady je napsaný oběd, nejsi z mobilu, vole. Jako by napadlo, vole, že v takovémhle podniku to bude mít takhle high-tech, ty vole. Tabák je možná míchat v rámci jedné značky. Aha, to zajímavý. Poznámky pro obsluhu. Rychle. A dělej. Nějaký cukr nebo takhle? Ty dej seš čajář. Tak to ochutnejte a když budete chtít cukr, tak vám ho dám. Je to sladký nebo? Já nevím, já jsem nikdy nepil takový čaj. Je to lepší, když se to nesladí, protože když si to osladíte, tak zanikne ta chuť toho čaje. Aha, dobrý. No, nechci cukr, radši ne. Kámo, já jsem byl 5 týdnů v Kolumbii. Mě rozhodně nesundá, vole, jeden zelený čaj. Lidi, že ten čaj je docela silný. Tabák Love 66. Je to pojmenovaný podle slavné silnice v Americe, 66 Road. Za 2 kila, no po 2 kila. Tak tady nemůžeš říct ani hovno, kdyby ti do toho nasral a dá ti tam makovou líky. Příjemný prostředí tady. Dýmka chutná dobře, chuťově. A dál je prostě tak jako běžný tabák, ale jakoby můj dost oblíbený, který si kupuju často i domů. Příprava trvala nějakých 15 minut, možná 17 minut, než mi to přinesli od objednání. Prostředí super. Mohli mi teda říct, že se mám objednávat přes tu aplikaci, abych tady nečekal, kde byl 10 minut. Zase je to chytrý, že přijdeš, objednáš si, přesto nemusíš mít s někým kontakt. Kouř skvělej, chuť dobrá, sladká, výrazná, jako za 2 kila. To jako nikde nemáš snad, ty vole. Jako napište mi do komentářů, jestli znáte v Praze ještě levnější dýmku, bavím se o Praze. Až k tomu tady to místo je docela jako v centru Prahy, tady kousek prostě máne. Sem asi nevemeš úplně holku na rande. Když je to studentka damu, tak ty sem koně vemeš. No, moje příhoda, když jsem tady chodil, už bylo 15 let, tak jsem si koupil nový boty. Pamatuju, že jsem dostal voucher od mámy k narozeninám nebo k Vánocům do Arkád. Tam jsem si koupil moje první boty, nějaký Nike to byly nebo tak. Šli jsme sem, nějakou kamarádkou, tady jsme si sedli tamhle, tam do tady té místnosti, kde byly ještě dveře zavídací. A tady to podle mě tady nebylo, tady jsem jenom průchod takhle sem. A já jsem si tady nechal boty venku, protože jsem měl nechat venku, myslím, nebo jsem byl kokot. A když jsem se vrátil odtamtud, tak tam byla jenom jedna bota. Takže mi někdo vzal jednu botu, takže já jsem jel domů s jednou botou. Já jsem si volal Tago, nebo Uber, nebo co to bylo. A tady mi ukradli jednu botu, no. Takže to je jako moje vzpomínka na tady to místo. A teď se jdeme přesunout do Asian Temple. Tady dýmka má stát 1200 korun. OK? Takhle, myslím, že teďka jde vidět ten rozdíl mezi Budhou a tady tím, že tady máš, že dostaneš iPad, vole, a vyber si tady menu. Red Bull za 120 korun. Tohle si beru. Tak jo, máme tady dračí ovoce, organická limonáda. To je dobrý, no, ale je to limonáda, je to bez, jako neperlivá voda. Už je to 20 minut od objednání dýmky. Stále tady není. Bych si trošku představoval rychlejší jako práci, ale když nahřát uhlíky trvá 8 minut a nabít dýmku zvládneš snad během, když jsi úplně levej, tak 5 minut. Tohle dýmka za 1300, teda možná ještě víc, nevím co jsem si objednal, jsem chtěl, aby to bylo 50 na 50 dark side nebo černota a světlota. Tak uvidíme, no, snad bude stát aspoň za to. Tady vidíme rozdíl mezi tím, že ok, tak to trvalo teda díl, 20 minut,
plus minus, nebo možná už to je 22. Ale když jako si to natáhneš, tak už máš dýmu jako prase. Jo, a ono to táháš nahoře a ono tady tím druhým sklem to je dvojitý sklo a mezi tím jde ten dým tady to. A tady máš ten zpětný ventil. Ten sam toho je prostě mírnější, což mám jakoby rád. Příchuť je dobrá, je to trošku ajf, co já jsem chtěl. Je tam 50/50 černota a světlota, takže to je trošku silnější, ale ne tak, že by tě to škrábalo v krku. Ale super. Tady si to hlavně mohl i navolit, ne jako v Burha čajovně, tak tam si měl prostě hotově jako jednu příchuť. A podle mě, kdybychom tam dali, že to chcem namixovat s nějakou jinou příchutí, tak platíš ještě jednou těch 200 korun, podle mě. Ale proto jsem si vzal Love 66, protože to už je jakoby mix nějakej. Tady mi už příjemný, že si prostě můžeš, takhle uvidíme, kolik budeme platit to. Jestli budeme platit 1300, nebo jestli si tam dá nějakou cenu za to, že tam je černota i světlota. Máme teď tady naši novou rubriku, kde budu odpovídat na komentáře u minulého videa. Zdar, neudělal by si další setup pro mírně pokročilý a i na park a i na street? Složení nechám na tobě a do 6500 korun. Prosím, hodně by si mi pomohl. Určitě plánu se ke kolbežkám nějak trošku vrátit, takže určitě plánu udělat nějaký setup. Pokusím se to udělat teda do 6500 korun. Můžeš se těšit už na nějaký takovýhle video, protože to máme v plánu. A druhý komentář, budou už teďka vycházet videa z koloběžek pravidelně. Pravidelně nevím, ale určitě plánujeme v těch nových videí i vzít nějakého koloběžkáře, nějakého jezdce a jít do nějakého města, do nějakého skateparku a tam natočit nějaký video. Samozřejmě taky plánujeme udělat nějakou tour po republice, po nějakých skateparcích, protože děláme naše kempy s kutkem.eu, na který se můžete teďka přihlásit. Máme 8 turnusů pro 400 dětí dohromady. Takže na to čekuj a my se jdeme užít tady nejdražší dýmku v Praze. Jaké nejdražší a jaká nejlevnější dýmka v Praze, to už víme. Tady je rozhodně ta nejdražší. Kdybych to měl nějak porovnat. Tam cena za 200 korun, kvalitou ta dýmka vlastně chutí a podobně, tak rozhodně asi stejná bych to přirovnal jako tady tý. Tady máte víc možností, můžete si dát prostě světlotu, černotu. Tady máte lepší zázemí, je to jako příjemnější, je to víc luxusnější. Tam zase to je víc taky komornější, je to víc taky jako real. Rozhodně můžeme udělat další tady ty typy porovnávačky. Máme nápad třeba udělat nejdražší pivo, kde je nejlevnější pivo v Praze, různý restaurace, kde je nejlevnější a nejdražší FBO a podobně. Takže určitě odebírejte tady ten kanál, pokud ještě neodebíráte, protože jsem zpátky. No, nejdražší vínko v Praze. Co jako první? Doru trlač, kámo. Píčeno. Hotovo. Polož to tam. Tak vem koště. Koštět? Co se stěžovalo? Že jim to nechutná. Píči, ty vole, krávy blbý, ty vole.